Upozornění, toto video by neměly vidět děti pod 10 let. Ale já to každý stejně sere. A ještě taková maličkost, toto video by nemělo nikoho urazit, ale spíše povýšit. Tady je Láďa Hruška, mazání chleba je vážně fuška. Vítám vás u dalšího dílu reportéři u nějaký kraviny. Dobrý den, dneska tady máme parkouristu Kavku, jak se máte? Dobře. Nezla, hlavně, že to máte dobře. Jak jste se dostal k parkourismu? Já nevím, já prostě dělám nějaký kraviny. Ano, a přihlásil jste se celé rovně, že ano, Kavka? Já nevím, já neumím český. Ano, vidíte, není to Mongolec, je to Číňan. A ještě vás se chci poptat, kolik mám je let? 10. 10 let, no, ano, to jste mladý švarný jinoch. Pro televizi hovna všechno, nashledanou. Ještě jsem debil. Ano, pane Kavka, my víme.